Ahoj všichni! Dnes vám představíme jeden z nejlepších exportních produktů Íránu, exportní pistáciová jádra od Pars Food. Pocházejí z nejlepších pistáciových sadů v Íránu a zaručujeme špičkovou kvalitu každého zrna. Prémiová kvalita. Pistáciová jádra od Pars Food splňují nejvyšší standardy kvality. Každé jádro je pečlivě tříděno, aby se k našim zákazníkům dostal pouze ten nejlepší produkt. Třídění a balení na míru. Nabízíme možnost přizpůsobení třídění i balení podle vašich potřeb, ať už v malých spotřebitelských baleních nebo ve velkoobjemových zásilkách pro distributory a exportéry. Doprava FOB a bezpečné platby. Vše produkty dodáváme FOB, což zajišťuje hladký a efektivní exportní proces. Nabízíme také bezpečné platební metody pro spolehlivé a bezproblémové transakce. Kompletní exportní dokumentace. Poskytujeme veškeré potřebné obchodní dokumenty pro export, včetně obchodní faktury, commercial invoice, balíčkového listu, packing list, certifikátu původu, certificate of origin, nákladního listu, bill of lading, exportního povolení, export permit, pojištění nákladu cargo insurance dostupné na vyžádání zákazníka, inspekčního certifikátu, inspection certificate. Objednejte si ještě dnes. Pro více informací, objednávky nebo konzultace nás neváhejte kontaktovat. Zaručená prémiová kvalita. Rychlé a bezpečné doručení. Spolehlivé a bezpečné platby. Pars Food, autentická chuť íránských pistácií pro celý svět. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, zanechat komentář a přihlásit se k odběru našeho kanálu pro další obsah.